Čauko lidi, tady Kelvin a dneska to bude o Nintendo. Dneska si zahrajeme Everybody Switch a je to moje první videjko z Nintendo na mém kanále. Doufám, že se vám bude líbit a samozřejmě je s kým? No s Davíkem, protože v poslední době k sobě máme hodně blízko. Já jsem za něj velmi rád a doufám, že vy taky a že si videjko užijete. Pojďme na něj. Team Contest, pokud vy dostanete z bídu. Are you ready, folks? Are you ready, folks? Co to je? Co to je? Co to tam dělal? Já nevím, ne, já vole, jsem to nevybíral. Nevíš, co budem dělat? Čum na to, kámo. Čum na to. No a jak to jako funguje? Takhle, tak budeš mačkat a takhle budeš dělat. Tady to budeš takhle držet a takhle budeš pojedeš, hele. A co když uděláš, že? To nepomůže. Ne, vole. Dělej už. Nesmíš to přefouknout. No to je mi jasný. Víš, to vypadá jak šprtka, taky nesmíš přefouknout, tejhle. Co? Hele, vybíráme. Co to je? Hrok? Média. Pomára. Bigger. Nesmíš ho popnout. Koukej, musí být stejně velký, jo? Půjď mě už. Je to můžu jako takhle. Dobrý, tak já můžu jako... Jako můžu si takhle jenom lehce. Kámo, já tě tady učím, jak nafukovat balónek, vole. A sám ho prasknu. Dobrý, já bych se nebudu riskovat. Tak co je? No, nedofoukávaj to už. To je už asi, to, asi už je. To prdne, kolik máš? Jo! Krása. Jaký zby, jo? Kámo, ale to zby, jo. To dofoukne. Taký super. To se vybíráme my. Ne ty? Press button, prostě zmaš něco. Hip. Prosím. To ne, ne. Co to je, prosím tě? Co to je, kámo? Ty krávo, já nevím, vole. Můžu mi myslet, že to vymýšlel. Já nevím, kámo. Nedotýkej se mě, ale. Já to cítil. Co? Nevíš, jak to máme držet, nebo tak? Nevím. Co to je? Going to play. Samozřejmě chápu, ale. Haló? Je, ty máš mi vepřou nebo vzadu? Palce nám držíš. Jo, to dávalo naší to... Vypuš. Dobrý, Dobrý. Halus. Co? Halus. To nám prostě nechápu. Kam to bude? Hochu. Fight. Jo! Ten, on to má ale prostě ty pohyby, on je ready prostě, on more ví. Passion, more passion. Ty vole, ty jsi mi dal ale raketu, já do tebe dal třikrát a ty jsi mi dal jednu velkou, viděl jsi to? Viděl jsem to, ale... Ty jsi spočkal. More energy, more passion. Já beru, tak hej. More footwork, on more footwork. On končí ten Maja, skurvene. Dobrý, ready? Odteď jsi tam Maja, ty skurvene. No, no, no. Kámo, jsem se spotil. Hele, je vidět, že nafoukování balonku ti jde líp, protože já balonky už jsem mnoho neviděl. A tohle mě dá zase mě líp, protože... To mě bolelo. No to bylo ruce nahoře, kámo. Is fos. To mrke. Ifo. To mrke. Fos. Co? Yeah. Ale já jsem rád, že jsem vejdem, že mám vyzkoušený, takže jsem jako vejdem, že to je fajn. No, jsem to říkal, vole, to je snad horší vždy dřepy, ty vole. Mít signál. Jakože, to se na stranu. Ten co ho dělat, pravdě. Je tam green. To by to vybrali nahoře? Nemusíš poslouchat tu vibraci.
nevím, kámo. Moje... Jak se to přišel? Jej! Nechápu, takže jsem to nepochopil. Co? Ne! Ne! Proč mi jde dozadu? Kam šel? Kam šel? Dej ve mě z dronu! Já nevím, vole, já to nechápu. Jo, prdele. Chceš ho z zápěstí? Jo. Oh, neumí jet do rytmu, ale to není slyšet, kdy to vrní. Oh, ty, mě z toho bolej bicáky, vole, bolej tě z toho ruce. Jo. Ne, skoc ne, prosím. Ne, to, jump rope, no to ne. Don't move and he's looking. Kámo, cokoliv, jenom ne ty dvě. A tak kam mám zmáčkou, co mám zmáčkou? Dobrý. Viděl jsi to? Dobrý jsi to. Média, Média, je to tak, jsem plus ta svině. Já budu taky tak. Já budu to asi takhle. Ty kukr... No, ne, to už byl můj nápad. Nejdi si svůj. To je ninja. Dobře dal jsem. Ensure enough space. Then shake your sword. Practice. Máme město. Co jsi udělal? Zatřep s tím. Jo, chápu. Face repoint. Já nevím. A, bodnu tě! Co? Proč jsem měl kříže? Já taky. Drop. Jo, my jsme se měli bodnout. No a jako bodnout jsme se měli. Tam jak bylo strike, tak jsem měl dát strike. Takže já mám pro šanci tě dohnat. Ne, kámo, ani jedno. Kámo, to ne, ne. Já už jsem na to přišel. Don't move when he's... Já už jsem na to přišel, když to běží, tak ty klikneš a ono to klikne tam, kde má šipku. To je, budeme hrát, to je... Co se nesmíš hejbat? No, everybody? Je to tak, ne? No něco, že když se kouká, jestli se hýba. Red, green? No něco tý, jo. Don't move when he's looking. No bude nekoukat. Stand up. Stand up. Jo. No, nevrnělo ti to, viď? Či ti to nevrnělo, že jo? Co? To je čurák. Se pochcal, ne? Ono to podvádí! Dejme! Na tebe čeká. Přestaň čumět. Ale ty si tam myslíš, že se otočí, víc? A já jak toho cupital. Oh. Vypadá to, jak si člověk, kdyby co zmrzlila. Hej, Casey, že mu to tady sluší hrozně u mě ve studiu.
Děkuji, že se dívala až do konce. Zanechte like, zanechte odběr a do komentáře, prosím, moc vás prosím, jestli vás Nintendo content baví, napište mi to tam. Ano, baví mě to a chci vidět další hosta, třeba Tsukiho, nebo chci vidět Vítejna, nebo chci vidět Kerberose, nebo kohokoliv jinýho, kdo vás napadne, já ho pozvu. Takže jo, vidíme se u dalšího videjka. Ahoj.